Tak tohle video je jak pro majitele Qtrainera, případně jiných tištěných modelů, ale tohle se týká konkrétně Qtrainera od 3dlabprint.com. Tak pokud si to letadlo někdo nechá ode mě vytisknout, tak tohle je video pro ně, co vlastně v té krabici bude. Jo? Ale je to vlastně informační video pro případné zájemce, kdyby to chtěli taky, tak ať ví, co by je případně čekalo. Čili Qtrainer je vytištěný z transparentního PLA, které má největší pevnost a patří k těm z největší odolností proti teplu. Jako u všech tištěných modelů je potřeba počítat s tím, že modely jsou extrémně háklivé na teploty nad 50 stupňů Celsia. Jo? Čili nenechávat v autě, budete z toho mít jinak krápníkovou jeskyni. Jo, v rozpáleném. Díly, které jsou takto bílé, nejsou proto, že mi došly transparent, ale ty jsem vám vytisknul, díly, kde je předpokládané větší teplné namáhání, což tohle je motorová přepážka, na kterou bude přimontovaný motor, který může hřát. Takže tyto díly jsou vytištěny ze speciálního materiálu HPLA, což je taková nějaká směs PLA a ABS. A místo 50 stupňů, 50 až 60 stupňů Celsia je tam odolnost 90 až 100. Jo? Každopádně je prostě mnohem vyšší a ty díly, které jsou teplně namáhané předpokládaně, tak tisknu z tohoto. Ten materiál je jednou tak dražší, jak ten normální. Jo? Čili je to vytištěný motorový čumák a pak ještě jeden díl. Jo? Samozřejmě můžu vám za příplatek celé letadlo vytisknout z toho bílého materiálu, ale bude prostě podstatně dražší, protože ten materiál je dražší. Takže trup, směrovka, jo. Pokud to jde a pokud to stihnu, tak by vám ty díly měly přijít takhle vlastně už sestavené do těch sadaček, v tom nemusíte hrabat a skládat Lego, tak byste měli mít ty díly už takhle sestavené, když to stihnu, jo. No. Křídlo. Zase sestavené, tady třeba každé křídelko je ze 4 dílů, takže tady to máte sestavené, jak to patří k sobě, ať nemusíte, jak jsem říkal, skládat Lego. Výškovka ze 4 dílů a pohyblivá část výškovky, stabilizátor a výškovka, taky ze 4 dílů, zase sestaveno. Krytky serv, zase slepené k sobě, aby to šlo poznat. Sestavený, jako neslepený, ale sestavený, co k sobě patří, výko prostoru pro baterku, prostě tady dopředu. Tam pak přijde pružinka z propisky, kterou si tam dáte. Tady je držák na baterii, který tam můžete, ale nemusíte dávat, ten se tam zalepí, na to se pak chytá páskem akumulátor. Toto, co je tady přeškrknuté, znamená, že to si pak vyloupněte, to jsou podpory. Jo? S těma podporama se setkáte občas na více místech. Například tohle je disk pneumatiky hlavního kola. Tak tady je podpora, která se prostě šrubovákem vyloupne. Tady už jsem to vyloupnul. Jo? Pneumatiky, nebo kola podvozku, prostě hlavního podvozku, kolečko ostruhy. Pneumatiky jsou tištěné střed zase z toho transparentního PLA. A ten vnějšek, tak jak to má být, pěkně z gumy. Z drahého materiálu. Ale prostě guma je guma. Stejně tak ostruhové kolečko. Jo, tak je. Pěkně gumové, jak má být. Vidíte, že tady těch dílů je víc. Některých, jako na co tady disky kol, když tady... Já tyhle ty díly tisknu třeba jich víc najednou, kdyby se náhodou při tisku nějaký pokazil. Ale když se vytisknou všechny pěkně, no tak vám je tam prostě dám, jo. Kdybyste nějaký ztratili, tak je tam máte do zásoby. Tohle jsou třeba kolíky na poutání křídla, jo, ty pak přijdou sem. Takže takých je tu víc. Podvozková noha. Jo, hlavní podvozková noha. Vyvím za příplatek i, nebo ještě ne za příplatek, protože ještě to nemám moc zkoušené, ale myslím si, že to bude fungovat. Odpružený podvozek, jo, gumou odpružený podvozek. Ten by pak byl možný za příplatek. Ostruha. Buď vám je vytisknu takhle prostě normálně, bez žádného příplatku, ale stejně vám je vytisknu z toho pevnějšího materiálu z HPLA jeden kousek. Tohle je ostruha tak, jak vylezla prostě od 3D labu. S tím, že tady zase jsou podpory, jo, to si musíte pak odloupnout, to jde snadno.
A nebo za příplatek malý vám vytisknu tu ostruhu víckrát. Jo, čili tady je ta standardní ostruha ze dvou půlek, jo, to se musí slepit. A nebo moje upravená, která se nelepí, je z jednoho kusu. Tím pádem má ten bok tady trochu, vidíte, takový hrubší, protože to je od podpěr. Ale funguje tam, funguje prostě v pohodě, mám to vyzkoušené a není lepená. A má ten dřík trochu delší, já jsem s tím měl trochu problém. Toto je originální, tohle je ta moje, jo, vidíte, ta moje tady dole je trochu delší, jo, trochu se mi protáhl. A tady dole je ta ostruha zpevněná tady tímhle dílem. Jo, čili za příplatek dostanete, bez příplatku nic, dostanete jednu ostruhu, tak jak to má být, ale vyčištěnou z toho pevnějšího dolnějšího materiálu. Za příplatek dostanete celkem 4 ostruhy, 2 normální, 2 tuněné, ať máte co lámat. Jo? No. Vrtulový kužel. S vrtulovým kuželem opatrně, oni obecně ty tištěné kužely při nějakých vibracích a tak dále se rozletí jak řepa. Já třeba lítám bez toho, no. Ale to už je na každém soudruhovi. Tak. A tohle jsou vlastně všechno díly na Q-trainera. Mnoho a mnoho desítek hodin tisku. Jo. Vidíte, že vytištěné je to, já myslím, pěkně. A protože ne vždy se něco povede, tak tady, pokud se mi to vleze do krabice a pokud je zrovna mám, tak dostanete takovéhle díly označené TST, to je na test. To jsou nějaké, že mi třeba došel filament, není to dočištěné dokonce, nebo se tam něco stalo, já nevím, tohle třeba dílku ve traineru, kde co. Tady, jo, se mi trochu propadl potah, no tak jsem ten díl vytiskl znovu. Ale pokud se to do krabice vleze a pokud je mám, tak vám je tam přihodím a můžete si na tom vyzkoušet lepení, můžete si na tom vyzkoušet třeba pevnost, jo, pevnost lepení, slepíte dva díly a zkusíte, jak to na sobě drží, jestli to fakt drží to lepení na tupo, můžete to zkusit rozlámat, jo, a tak dále. Hlavně je to určené na ty testy toho lepení. K tomu lepení všechny díly je dobré a v podstatě nezbytné těma plochama, na kterých to bylo tištěné, jo, ještě jsem zapomněl, koncový oblouk křídla je vytištěný taky zpevněně, tady vlastně na konci je pevný, aby když to křídlo opřete o ucho, jo, tak ono se to tam jako promáčkávalo, jo. Prostě se mi to stalo dvakrát, takže jsem ty uši začal tisknout s takovouhle výplní a teď je to prostě pevné, mám pevnější. Přírůstek hmotnosti je naprosto zanedbatelný. Takže tou plochou, na které je to tištěné, tak ta je potřeba umýt nějakou žínkou studenou nebo vlažnou vodou, rozhodně ne horkou, jo. Umýt prostě s tama zbytky toho lepidla z tiskové podložky. A až to uschne, tak lepit. Doporučuju, není to nezbytné, ale doporučuju nějakým kouskem šmirglu prostě před lepením ty styčné plochy jenom tak jako zdrsnit. Není to nezbytné, ale jo, trošku zdrsnit, žádné velké broušení, jo. Když budete chtít něco brousit nějaký díl, když to budete chtít jako šperkovat, tak bacha na probroušení potahu, to je hned. A hlavně nedá se tohle brousit na sucho, musíte to brousit pod vodou, jo. A aby se to prostě chladilo a tak dále. Čili umýt lepidlo vlažnou vodou, obrousit lehce šmirglem, zdrsnit jenom, jo, což není nezbytné, a lepit vteřiňákem. Lepit obyčejným vteřiňákem. Já používám obyčejný peckoleb hustý nebo směs hustého se středním. Dávám to víc času. A jasně, lepení bez aktivátoru je pevnější. Každopádně když si sem tam ty díly zafixujete, že třeba dáte křídlo po celém obvodu, spasujete si to a na začátku a na konci si fouknete trošku aktivátoru, aby vám to drželo, protože ten hustý vteřiňák někdy schne docela dlouho, tak si to tím jako zafixujete, jenom na konci aktivátorem uprostřed vám to prostě bude pomalu schnout bez aktivátoru. Chce to mít grif na to lepení a pak to jde. Jo. Když něco rozbijete, nějaký díl, tak mi napište nebo zavolejte a já vám to za nějakou super mega výhodnou cenu, když už ode mě máte letadlo, ten díl dotisknu. Samozřejmě ne celé křídlo je spousta tisku, ale když vám řachne podvozek nebo něco, tak to vám pošlu za poštovné. No.
To je asi tak všechno. Myslím si, že víc k tomu nemám. No. Takže ať vám to lítá. Vy, co už Quatrainera nebo jiný 3D tištěný model máte, ať vám to hezky lítá. Letadla jsou velice odolné, ve vzduchu jsou prakticky, pokud jsou dobře slepené a vytištěné, tak jsou ve vzduchu prakticky nezničitelné. Jo? Kde se dají zničit, je při, hlavně při přistání. Jo? Když tím nějak moc jebnete o zem, tak řechne podvozek a pak se dějí věci, ty, co se dějí, když řechne podvozek. Jo? Je potřeba lítat, hlavně přistávat tak nějak normálně, prostě s citem. Jo? No a takhle nějak v krabici vám to přijde zabalené a takhle to vypadá před finálním zavřením krabice. To letadlo tam fakt je. Takže jo, ať vám to lítá, ať vám to slouží a kdybyste měli někdo jiný zájem o tento model nebo o jiný 3D tištěný model od firmy 3DLab.com, mám od nich povolení k tisku a prodeji těchto modelů. Já jich za tolik moc neprodávám. Já si jako s tím trochu hraju, takže nemám takovou produkci. Tak kdybyste měli zájem, tak napište na rimr@ok-rimr.com anebo SMS-kou na číslo 776 126 578. No. Takže jo, ať vám to lítá. Čau.